koukej do mě. Já jsem se necítil trochu kuša a pak jsem zjistil, že musím prokosrat. No, se stává. Koukej, Ráďo, koukej se, co dělá na zemi šamánek, jo? Prostě snaží se něco aspoň. Ano. Lukáš Souček Dragons a Adam Ježíška z Brasov, váha 588. No, toto je číslo jedna, zvítězil 0, 10 body. Nastupuje Adam Ježíšek, Jiří Čávek.